Ahoj, krásný den. Mám takovej pocit, že jsem vám ještě neříkala, že jsem vlastně takový praktik metody EFT. Pokud ji neznáte, tak vězte, že je to krásná technika. Je to vlastně založený na principech akupunktury. Zaměřujeme se na zakončení meridiánových drah. A jediný co, tak neťukáme, respektive nepícháme do sebe jehličky, ale používáme vlastní prsty. Těch meridiánových drah je spousta, ale my používáme v EFTčku takhle ty nahoře. Já vám je teďka ukážu. Říká se tomu kolečko. Takže tady je to na temenu hlavy, mezi očima, na spánku, pod okem, pod nosem, na bradě, na kliční kosti a pod rukou, jak je pod prda. Základním bodem, který můžete používat úplně kdykoliv, kdekoliv, v jakýkoliv situaci, tak je tady karate bod. A ten se hodí třeba, když potřebujete rozproudit myšlenky, když jste nervózní. Já si teda teďka ťukám takhle pod stolem, mezi nohama. A kdybych vám to neřekla, tak si myslím, že to nepoznáte. Můžete si ťukat samozřejmě i třeba při jízdě autem, když máte nějaký strach nebo jedete někam, kde vám to není příjemný, tam bych ten karate bod úplně nedoporučovala, protože potřebujete držet volant aspoň tou jednou rukou. Takže já, když si potřebuji ťukat v autě, tak si ťukám třeba sem. Je to takový pro mě nejpohodlnější, protože můžu rychle reagovat, ať už s volantem, nebo se šajtlpákou. Tak, nicméně samozřejmě v rámci bezpečnosti vždycky mějte na volantu obě ruce, ale pokud zažíváte nějaký akutní strach, tak si ťukněte. Akutní emoce je potřeba vyřešit dřív, než to vyřešíte autem v kandelábru. Tak, to bych snad jsem takto z obliga. A dneska jsem si pro vás přichystala ťukání na téma vlastně nevěřím ve smíru. Nevěřím, že mi kryje záda. Nevěřím, že je to tady pro mě. Pokud EFTčko znáte, můžete se na to nachystat. Pokud EFTčko neznáte, tak ještě vězte, že je dobré opakovat to po mně nahlas, ťukat tam, kam ťukám já a pak jenom sledovat, jak začnete krásně důvěřovat ve smíru. Tak pojďme na to. Já ten banner asi sundám, aby mi byly vidět ruce. Tak. Nevěřím ve smíru. Nevěřím vesmíru, protože ježišmarja, žádný vesmír stejně ani neexistuje. Já tomu nevěřím. Nevěřím tomu. Nikdy se mi žádný přání nesplnilo. Nevěřím mu. Takhle bychom si to vlastně zadali jako téma ťukání. A už jdeme na to kolečko. I když nevěřím ve vesmír, stejně se mám ráda a přijímám se. I když nevěřím, že se mi nějaký přání kdy splní, stejně se mám ráda a přijímám se. I když vážně nevěřím, že nějaký vesmír vůbec existuje, stejně se mám ráda a přijímám se. A přijímám všechny svoje pocity. I přesto, že prostě v ten vesmír nevěřím, stejně se mám ráda a přijímám se. I přesto, že se mi žádný přání neplněj, stejně se mám ráda a přijímám se. I přesto, že mě ten vesmír vlastně štve, stejně se mám ráda a přijímám se. A přijímám všechny svoje pocity. Protože prostě tak to je. Vesmír neexistuje. Teda dobře, jasně. Existuje nějaká plocha, nějaký prostor, kde se ta naše planeta vznáší, ale v žádném případě není vůbec žádná možnost, aby to bylo jakkoliv inteligentní a
aby nám to plnilo přání. No co to je za hovadinu? To je prostě fakt krávovina. Nic takového neexistuje. Neexistuje vesmír, neexistuje zdroj, neexistuje Bůh, neexistuje žádný předurčení, neexistuje osud. Jsem tady jenom já, malá, smutná bytost, která je úplně sama, vyvržená na zemi, nikoho nezajímá, nikdo se nezajímá o ní. A jsem tu na všechno sama. Co neurvu silou, tak nemám. Protože kdo se o mě stará? Nikdo. Nikoho vůbec nezajímám. Nikoho nezajímají žádný moje přání. Žádný moje sny a touhy. Nikoho nezajímá, že tady kvantuju jako kretén od rána do večera. Nikoho nezajímá, že žiju podle zákonů přitažlivosti. Nikoho nezajímá, že dělám rituály na přivolání hojnosti. Všem je to úplně uprdele. Nějaký vesmír, jestli existuje, tak se mi akorát někde vysmívá, protože prostě jsem mu úplně volná. Úplně volná. Žádný náhody, které by mi přinášely dobro, neexistují. Když jdu někam pozdě, tak je to jenom proto, že jsem úplně plbá, neumím si zorganizovat čas a proto jdu pozdě. Není to nějaký předurčení toho, že jdu pozdě proto, abych se vyhnula autonehodě. Ne, jsem jenom tak úplně pitomá, že neumím přijít včas. Teď si dejte nádech, výdech. A jak moc jste teďka pitomí krávy? Já se omlouvám, ale základ je vyhnat to do extrému, protože teďka je každá z nás úplně blbá kráva, která je úplně sama na všechno, snaží se to uhrat silou, je úplně vyždímaná, baterky na dostřel a prostě nic se nedaří. Všechno je na hovno, žádný vesmír neexistuje, každá z nás je teďka takhle maličká a nikdo se nestará o její sny a přání. Já to mám tak na 15, solidně jsem se vyhejpovala, protože já obvykle se nedostávám víc než na 5. Maximum je 10. 10 je jakoby nejhorší, 10 je nejlepší. Tak teďka si určete, jak moc teďka nenávidíte vesmír. Zkusíme to dát tak na 9, protože je to hajzl. To se tady nebudu moc zveřejnit tohle video. Jedeme dál. Na 9, na 10 nenávidíme vesmír, protože prostě je to hajzl mizerná, který se o nás vůbec nestará. Dámy, nádech, výdech, omlouvám se muži, pokud tu nějaký jste a sledujte s námi, nadávejte s námi. Nádech, výdech. Ten vesmír je ale šmejt. To je fakt takovej šmejt, který mi ale vůbec nikdy nic nesplnil. Nikdy mi nepřines žádný splněný přání. Nikdy nemám kde parkovat. Nikdy neprojedu město na zelenou vlnu. Nikdy mi žádná úřednice na úřadě nepomohla. Nikdy na mě nebyl nikdo milej. Nikdy jsem nenašla žádný ztracený klíče. Nikdy jsem si u zkoušky nevytáhla otázku, kterou jsem chtěla. Nikdy jsem nedostala přesně to, co jsem chtěla, co jsem myslela. A já už nemůžu, protože to je taková blbost. To je taková blbost. Teď já mám tolik splněných přání. Tolikrát jsem zaparkovala přesně tam, kde jsem chtěla. Tolikrát jsem projela město na zelenou vlnu. Tolikrát jsem na něco pomyslela. A hnedka se to ke mně nějakým způsobem dostalo. Teď to je ono. To je ono. To jsou ty splněné přání. Takhle mi vesmír dává najevo, že o mě ví. Že se o mě stará. A že mi posílá, co já vím, znamení, intuici, že mi pomáhá, abych si ta přání splnila. Vesmír se o mě stará. Vesmír mi vždycky kryje záda. A tak to má být.
tak je to v pořádku. Já nikdy nejsem sama. Vždycky je tu někdo, na komu na mě záleží. A na kom záleží mě. A je to nejen vesmír, ale jsem to i já sama. Já sama sobě plním přání. Já jsem sama pro sebe důležitá. To tady překáží. Já jsem svůj vesmír. Tak, nádech, výdech. Nadechneme všechny nedůvěry a vydechneme je pryč, aby v nás zůstala jen ta základní důvěra ve vesmír a v sebe. Ještě jednou. Když jsme to předtím měli na té 15, tak na kolikátce jste teď? Já jsem na nule. Já jsem se dostala krásně dolů. A pokud jste někdo zůstal nahoře, tak mi napište, ať dáme třeba ještě pokračování. A teďka, když jste takový krásně naladěný v to, že vám vesmír kryje záda a že si tedy můžete přát cokoliv, cokoliv, co neovlivní svobodnou vůli někoho dalšího, tak si běžte něco přát. Běžte si přát a pak mi napište. Mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj.